Bambus, lidi, tady je Kena z Minecraftu a já vás vítám u nového dílu mého pořadu Modplay. Takže, uklidil jsem tam po sobě, vzal jsem i ty knihovny, vy jste chytře bádali a napadlo vás, že se tam něco může schovat, nic se tam neschovává. Ne, neschovávalo, jinak bych vám z toho natočil videjko, já jsem to natáčel, nic tam nebylo, tak jsem to smazal, protože to byla nuda. A pobral jsem i knihovny a dnes se vypravíme na novou adventuru. Takže mám tady připravené nějaké jídlo, chtělo by to rozhodně torčky, protože ty žádné nemáme. Mimochodem, odinstaloval jsem dva módy, odinstaloval jsem mod, jak se to jmenovalo, Crafting Table, protože se mi nepodařilo ho rozchodit. Zřejmě konfigurovat s tím modem, který přidává spoustu stavebních bloků a asi mu to dlouho trvalo to načíst, protože to bylo vážně šílené, ono to přidává fakt, že moc bloků, je jich spousta, je jich hodně opravdu, jestli to můžem ukázat, jestli tady najdu, kde mám ten můj kouzelný, kde mám tu kouzelnou knížku, ze které se čte, tak jo, jestli to uděláme takhle, ne? Jak se dělá ta knížka? Jak se dělá? Kde mám tu knížku s receptama? Já ji nemám, já jsem ji ztratil. Já nevím, jak se ale dělá. Tak to je špatné. Tak počkat, já myslím, že se to dělalo, že se obklíčila takhle, když ji obklíčíme. Ne? Sakra. Nepamatuju se, jak se dělal. A já ne... Kde mám tu knížku? Já jsem s ní umřel minulý díl. Já se kouknu, takhle kouknem, jestli jsem to neodinstaloval ten mod. Teda doufám, že ne. Kde je? Kde je? Nikde tady byla. Já si ji nebudu dávat, ale rád bych zjistil, jak se kraftí, protože tady je. Máme ji tady, recipe book. A já nevím, jak se kraftí, takže zatím se musíme obejít bez ní. Já jsem vám chtěl, já vám můžu takhle ukázat, co spousta bloků tady je. Prostě je jich opravdu hodně a z každého se dají udělat ty poloviční bloky a je toho hodně, tak se nedivím, že to ten mod se jaksi nezvládl. V každém případě dál jsem odinstaloval mod Somnia, který mě jaksi zdržoval toto spaní v posteli. Protože nevím, nelíbilo se mi to. Je to šikovný mod, ale to provedení se mi nějak nehodilo. Takže na to kašlu. Vezmeme si sebou záložní dřevo. Musím si udělat krumpáč a meč. Jeden by měl stačit. Takže si uděláme pár styků, protože nikdy nevíte, na co se hodí, tak. Krumpáč, ahoj kačenko. Tak, a taky jste na mě nadávali, že jsem vám neukázal toho vlkodlaka. On tam totiž už nebyl, jinak bychom ho samozřejmě slyšeli. Takže snad někdy jinde. Hele, kachno, nech toho. Na hlavě mám svého milovaného králíčka, nech to. Dnes se půjdeme podívat tam, do toho druhého dungeonu, co jsme našli. Je, kuře. Do toho druhého dungeonu, co jsme našli, protože vezmu si takhle jabka na nějakého bose. Protože to vypadalo zajímavě, bohužel se nám teda dva propletly. Karičku, já tě tady nechám, OK? Počkej tady na mě, buď hodný chlapec, děkuji ti. Tak, tam byl ještě druhý dungeon, já myslím, že si to můžete pamatovat, mohli byste. A já si to rozhodně pamatuju, protože jsem z toho byl úplně, nevím, jak říct, nepubertální výraz, takže nic nebudu říkat. V rozpacích, ano. To je to, co jsem chtěl říct na poprvé samozřejmě. Takže se tam půjdeme podívat a zkusíme vypleskat pár zombíků. Počorujeme nějaké truhly. A já myslím, že pak budu šťastný. Tak. Fajn. Jo, já mám ještě ten, proč jsem si nechával ten dřevěný krumpáč. To vážně nevím, ale... Já nevím, možná jsem si měl si víc věcí. Nevzal jsem si, tak to je jedno. Ten dungeon je tady vážně nepříhodně. A budeme se muset takhle prokopávat. A budou se nám rodit zombíci přímo v cestě. A takhle už můžeme. Tak, tady už můžeme nahoru a můžeme zničit tady ten zombie spawner. No, já jsem možná neměl ničit, myslím, že tady z toho můžeme udělat parádní XP farmu potom. Tak, tady máme spoustu zajímavých věcí. Máme hodinky, které jsou celku na nic. Proč je tady sklo? Sklo. A vypadá to ale zajímavě, to se musí nechat. Wow, tak to je pěkné. Já si tady vezmu to železo zlaskavě, tak. Tohle vám vrátím. Je, koleje. Ono se tady všude dá projet na mašince. Teda na mašince. Na minecartu samozřejmě jsem chtěl říct. A tady máme ravín. Wow. Tohle je epické. Schválně, kam to vede. Doufám, že to vede do nějakého epického sídla. Jinak jsem se chtěl dále zeptat a trošku k vám promluvit do duše. Sakra lidi, vy mě v těch videích vůbec neposloucháte, ne?
protože já v začátku dobře uznávám chybu svoji, nevěděl jsem s tím tricapitulátorem, když držíte shift, tak vám to kope jednotlivé bloky a nefunguje ten ta podstata toho módu tricapitulátor, ale v půlce videa asi, když jsem říkal, musím držet shift, abych nepokácel tady celý ten svůj strom, ale stejně jste mi dokumentářů psali, jak kdybych byl největší idiot s prominutím, že musím držet shift, abych to nekopal, ať nedržím shift, že to potom nefunguje, když jsem to sám řekl ve videu, lidi, vážně. A to jste mi tam psali ještě k něčemu, což jsem teď už zapomněl, ale ahoj myšičko. Tak, tamhle se rodí skeletoní. No co tady narodili? Oh, koukejte, já jsem totiž zapomněl jednu věc, haha. Já jsem měl peaceful, no jo, stane se, au, no jo, už to funguje. Dobře, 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 promiň, uklidni se. Tak, tady ten si tady necháme, protože je to skeleton spawner. A dám si u něj i waypoint, tady zabiju Chrisu. Dám si u něj i waypoint, protože bychom z toho mohli udělat teoreticky past, ale já myslím, že najdeme nějaké dungeony, kde je jich mnohem víc pohromadě. Tak, zatím to tady pěkně lootujem, neudělal jsem si sekeru, už vím, co jsem si zapomněl udělat. Koukám, tady máme spoustu kolejí, to by se dalo pobrat. Já jsem si mohl udělat minecart, au. A ono to je mnohem těžší, než jsem myslel. A říkali jste mi, ať si dělám zbraně z modu toho bojového. O, sakra, tak tady to začíná být opravdu nebezpečné. Takže ještě, že mi spadl luk z power. Tak, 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 pojďte takhle no, za roh. A ježišmarja, to jsou ale... No, oni jsou docela dobrý parchanti. Tak, vidíte, třeba tady se dá udělat parádní XP farma. To mi nemůžete zapřít. Tak, já si musím udělat víc torček. Sakra, to jsem nechtěl udělat všechno. Ahoj, no jo, střílej si do mě, prosím tebe. Hele, ty bambolo, už mě to nebaví. Takhle, jo, proč jsem k němu doběh a pak ho střelil lukem. Jo, šikola, tak, pojď sem. Velká truhla, tak jo, v ní nebylo vůbec nic zajímavého, co se dá dělat. Tak se vydáme dál, tady je železo, které se mi hodí zatím celkem, i když mám. Fuj, já jsem se lek, ty blbečko, já jsem měl malý infarkt. To bylo hnusný teda od tebe. Tak. Já jsem měl přesně. Ne, neměl jsem přesně na tolik torček. Jsem si říkal, že by to byla velká náhoda moc. Tak, uhlí, paráda, nezájem. Když tak víme, kam se vrátit. Proč jsem dal 3 svíčky vedle sebe, to fakt nevím. Tady se narodí jeden takový speciální skeleton, teda Kostia. No jo, je na zlatý, na minecartu. A o, z něj padá nekonečno minecartu, co to je? To je rozbité. Umřeš. On na tom jezdí. To je nevychytané. Takhle jsem dostal spoustu minecartů. A oni se stekují, jo, to mám, to je mod stackables. Za který jsem velice rád. Au, sakra. Měl bych se tam prokopat stěnou nebo tak něco. Tak. Ten luk je opravdu dobrý. Těch panáků hodně šípů se mi zdá, ale tak. Proč ne? Wow, tolik si jich narodil tolik z jednoho spawnru. Jsou nějaké speciální, ne? Je, a tohle je normální dungeon, to vypadá. Teda, alespoň to vypadá, jsou tady dvě truhly. Ano, přesně, tohle je normální dungeon. Spojený s tímhle dungeonem pro Krista. Začíná to být složité. Tak, tady je železo, tak si povedeme železo, protože se nám bude hodit. Dál si chci zeptat, ohledně domečku. Mám ho stavit před vámi, je to přeci jenom, je to svým způsobem let's play a měl bych zahrnovat všechno, i když to už vůbec nedělám, ani to minování, což teda, já myslím, že vy akorát oceníte, protože to je nudio. Ale mám zahrnout stavění domečku, já nevím, neplánuju asi, no mám tam ten mod na bloky, takže já si s tím budu asi docela vyhrávat. Takže by byly spíš nějaké takové prostříhané díly, byly by spíš krátké. Ale pořád by byly nějaké, ahoj. Nechtěl jsem si s ní svoje jabko, já už nechci ty minecarty. Vypadni. Tak. Takových minecartů se tady dá na farmě. Ono je to trošku rozbité ten mod, jestli jste si všimli, když mlátím přitom do minecartu. Stůj. Wow, tak to jsem ho zabil na dvě rány. Když mlátím do minecartu, když on v něm sedí, tak mi to dává nekonečně minecartu. Což je trošičku rozbité. Koukej, haha, saláte. Proč mě to nenapadlo dřív? Já nevím, ale je to sranda, takhle si je můžeme zabít v pohodičce lukem, no jo. Promiň, bambulo. Já už ty mankárty ani nechci, já jich mám spoustu. A kdybych chtěl, jak si stejně můžeme přirobit.
Víte, co jich mám. Alespoň, že tam mám ten mod Stackables. Haha, tohle je zranda. Chudáci, oni takhle takovou zradu na ně udělali. Ale on furt jede, pozor. To byl docela týpek. Tak, další železo. Wow, já tady sbírám spousty železa. A to jsem ho našel už spousty v truhlách určitě, ano. A já jsem si neoznačil jsem si svůj domeček ani. Wow, krásná jeskýnka. Tohle je vážně zajímavé, já chci vědět, kam to vede, doufám, že nejdu na špatnou stranu. Jej, stoj. Ah, teď zase jsem zduplikoval vozík, tak. On se vrací na tom bambule. Jo, to se ti to jezdí, co? Ještě pohání samotný Minecraft, tak umři. A jdeme dál. Tady se potom bude krásně rád sebrat. Velká spolu. O, ty jsi nespadl do Minecraftu. Wow, jaká vzácnost. Tady se bude, no teď se tady narodil, ty máš smůlu, chlapče. Potom se tady bude krásně rád nafarmit spousta kolejí, až budeme dělat nějaké koleje. Tady se to, můj bože, rozcestí. Ne, tak se tady uděláme značku. Rozcestí, to je mohutná značka. Aha, tak umřeš. Au, tak zemři. Ba. No, jsem mi rozbil meč o tebe. Tak sem si dám luk, protože je to přeci jenom bojovné tady, tak to můžu mít na druhém místě. A sakra. Haha. Tak si pojeď, bambulo. Proč mu nedávám critical hity? Tak. Tady je to sklo, to se mi líbí, to je husté docela. A tady, my jsme skoro na povrchu, koukám. Tady je jaksi voda, z ničeho nic uprostřed místnosti. Což je krapec zvláštní, musím říct, ale asi jo, tak proč ne? Tak já ji takhle zničím, protože se mi tady nelíbí. Tak dám si kuře. Jedno bude stačit, děkuji. Teď. Aha, to je škorpion jenom, já jsem se lekl, co to je za příšero. A ono je to jenom škorpionek. On je docela nebezpečný. Záleží, jak se vám daří, já ho zabiju takhle na dálku a je to. Aha. Au, on mě kousnul. Tak, jsi to schytal? Pěkně se dávám. Přibývají mi levely. Co je to tady? Ježíš, další škorpion, pojky. Tak, já mám teda hodně železa, myslím, u sebe. Takže bychom si mohli zkusit udělat tu bojovou sekeru. Já myslím, že mám akorát přesně. Aha, tak si neuděláme, protože jsem použil všechno dřevo a nemám na crafting table. Ježiš, další rozcestí, tohle není možné. Tohle je nekonečný, já tady budu dělat jen takovéhle bodíky bez označení. A tohle je jako další dungeon. Můj bože, tenhle mod je trošku zvrácený. Protože jsem našel další dungeon v dungeonu. Já myslím, že se tady ani nedostaneme k tomu, aby jsme si postavili normální domeček. Doufám, že to na vás moc nekřičelo teď celou dobu. Tak, tady by se dalo udělat krásná XP farma. Tady jich je tolik, wow. Tak, třeba se k tomu jednou dostaneme. Umři. Ale já myslím, že my expu budeme mít vždycky dost. Tak, počka. Tak. Ahoj, zombičku. Au, ty jsi mě kousnul. Ty lumpe. Tak, au, ty jsi mě taky kousnul, nech toho. Třeba bych opravdu to dřevo. Au. Tak, já se tady takhle zavřu. A budeme postupovat časem. Wow, tak tady to bude epické. Aha, tohle, já ho musím zničit asi. Ne, já zničím tu truhlu, já jsem vyčuraný. Stejně bych si vzal všechny věci z ní a nejspíš si vezmu i tu truhlu. Tak jsem to přesně chtěl. Vezmu si ještě tohle a založím si tady malou základnu. Malou základnu, aby jsme zničili tento dungeon. Protože tohle rozcestí je, koukám, nekonečné. Ha, nevím, kam to vede. Nejspíš to vede nějaké epické místo, takže já vzdávám zatím bitvu o to epické místo a radši se budu věnovat tomuhle dungeonu, protože vypadá dost zajímavě a lákavě. Protože v první truhle už tam byly dvě zlatá jablka, to si nemůžu nechat ujít. Samozřejmě, nechte toho, já se tady snažím mluvit. Samozřejmě mi v základně chybí crafting table, což je celkem problém, ale nevím, jak to vyřešíme. Uklidím si tady svoje úžasné minecarty a spoustu věcí. A opravdu teď potřebuju dřevo, takže já se pokusím vydat na povrch, tohle si nechám u sebe. Vydáme se na povrch a já tam
Najdeme tam stromy. Dobře, já mluvím pořád v množném čísle, ale mluvím jenom s vámi. Takže, já jsem trošku zvláštní, ale už jsem si na to zvykl. A se mnou je spousta věcí zvláštních, to víte. Takže chtělo by to... No, chtělo by to zase ten crafting, ty... O bože, to je smutné. Jak my se odsaď dostaneme? Tam jsem viděl, tuším, že se dalo vylézt celkem snadno. Tady je... Tady svítí sem světlo dokonce. Ano, sem svítí dokonce světlo. Tak, že to udělám jednoduše. Takhle polezem nahoru. Tak, tak, a tady už se budeme prokopávat. Protože stejně nemám dostatek bloků, abych se udělal jenom takovýhle schody. Všude po kraji. A myslím, že potkáme vlkodlaka, protože už ho slyším. To se nedá neslyšet. A myslím, že jsou možná i dva. A to už se mi opravdu nelíbí, protože mám jenom železný meč. A tohle už je třetí snad, ne? Nemám je rád. Je tam někde nahoře. To slyšíme. Jsou hodně blízko a jsou na mě naštvaný rovnou. Mami. Já jsem byl hodný, nic se mám neprové, tak toho nechte. Pro Krista pána, děláte z toho divadlo. Tak. Proč jsou sticha? Proč jste sticha? Křičte na mě! To bylo hezčí. Teď nevím, kde jste. Já se bojím. Ale já to myslím vážně. Já se bojím u Minecraftu, pro Krista, co to je? A tady je, tady je, tady je. Umřeš, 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 umřeš. Doufám, že jsi tady sám. Já, strašně nepořádek dělá. Doufám, že mě slyšíte přes toho parchanta malýho. Já se to vás slyším. Au, au, nech to, nech to, nech to. Jestli přivěhnou tvoji kamarádi, tak jsem v čudu, je ti to jasný. Zničím se na něm meč, to vím určitě, protože on má strašně moc životů. Paráda, umřeš už, umřeš už, umřeš už, umři už. No, paráda, umři už. Mě to s tebou nebaví, princezničko, nech to. Jseš krásná, ale blbá. Nech to. Děkuju. To bylo všechno. To byl ten slavný vlkodlak. Skoro jsem umřel hlady, zničil mi celý meč. A spadla mi z něho jenom hloupá lopata a blbý. A jednou zničil mi boty. Fakt děkuju. Nesundal jsem si ty boty jenom. Tak já jsem chtěl nějaké stromy. Takže jdeme poklátit nějaké stromy. Uj, zahodil jsem po tobě své kuře, jsi normální. Fuj, já jsem teďka tak vylekaný z toho bambuly, že jsem se lekli hloupého škorpiona a hodil jsem po něm kuře. Co to je? Co to je? To jsou ogři. Fuj, já jsem si myslel. Bůh ví, co to není. Počkej, tohle dřevo nechci. Tak, tady si dáme tohle. No, bohužel nemáme sekeru, takže trikepititr samozřejmě nefunguje. Jupí, dostal jsem achievement, My se musíme vrátit k tamtomu našemu původnímu stromu, řekl bych, protože ho chci celý skopat s tím trikepititrem. Já myslím, že už jsem ho opravil, takže teď si oskoušíme, jestli jsem ho opravil správně. A já si tady udělám, bohužel, ne, asi natěžím, udělám si kamennou lopatu, teda sekeru, protože dělat si dřevěnou sekeru je pod mojí úroveň. Jo, tak to bylo těsné. Ale jsem prostě ninja, takže jsem to zvládl. Tak, pojď sem, pojď sem. A můžeme pokračovat. Hop, hop, hop. Tak, teď si udělám crafting table, konečně. To, na co, kvůli čemu jsem přišel. Ježiš, ty achievementy jsou opravdu otravné. Když si nainstalujete mody, tak se to všechno restartuje. Fakt zábavička. Tak, bohužel se restartují i ty staty, což mě celkem štve. Ale, nedá se nic dělat. Tada, už se ničí listy. Tak to jsem rád, protože to se mi opravdu líbí. Může být spojený strom s ostatním stromem, je to úplně jedno. On si to prostě ten mod pochytá a je to úžasné. Takhle se dá nafarmit spousta jablíček. Aha. Tak. O, co to je, co to je? Ta opice po mně hodila to. Co to je, co to je? Nech mě být. Co jsem ti provedl? Tyjo, on ho to nezraňuje. Tak a průšvih, já ho nemůžu zabít. Hází po mně bloky. Hej, to mi neubývají životy. No, ty podvodníčku, já tě nevidím, když zmáčknu, co to dalo. Tady seš. Co to je za sopla? Pro Krista virálně tohle je dement. A nedá se ale zabít. Nevím, co to je, poraďte mi. Bojím se, utíkám. Uprk. Tak. Takovýhle bambuly nemám čas.
Ať si tam s radostí umírá v zemi, navzdory tomu, že mu to neubírá, cheater. Fuuu, ty myško. Víš, co to bylo? Ty, už se lekám i myší, pane bože, z téhle hry se stává amnesia. A jdem dolů. Tak, měl bych si pustit nějakou klidnějící písničku, takže si uděláme jukebox. Já myslím, že na něj mám. A teďka, tamhle musíme jít. O, a koukejte, já vidím na sluníčko. No jo, parádní, nenačtená mapa. Počkat, to znamená, že zachází? O, sakra. To se mi nelíbí. To se mi vůbec nelíbí. Tak, co to máme? Chytili jsme jedno jablíčko. Spoustu hloupostí, tebe se tady uklidím. Nezvrčte na mě. Hned se k vám vydám, počkejte chvilku. Tak. A co si chceme udělat? Chtěl jsem zkusit ten... Udělat si tu bojovou sekeru. Oh! Ale já chci, jak se dělá kladivo. Ale to bych musel mít ještě jeden iron navíc. Já si udělám tady tu bojovou sekeru. Protože vypadá luxusně, tak se podívám, kolik nám zbývá času. Ještě chviličku máme. Tak. Co dál si chci udělat? To jsem šel jenom kvůli tomuhle. Blbost. Co bych si mohl udělat? Vezmu si takhle k sobě jedno zlaté jablko. Člověk nikdy neví. A pár chlebů si uděláme. Tak. Hop, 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 hop. Tak. Tohle dáme sem. A myslím, že jsem připraven. Jo, ještě. Já si musím nakopat trochu kamení. A uděláme si pec. Abychom si mohli uvařit ten náš iron a mohli jsme si po případě udělat o tom další zbraně, protože to se nám bude hodit. Jo, a já samozřejmě nemám koul, takže si ještě dojdeme. Tady máme koul, přesně, já jsem o tom úplně věděl, proto se mi to tak povedlo. Tak, já jsem s tím počítal. Teď si ho vezmeme. A budeme šťastní a veselí. No, myslím, že mi to zatím stačí. Tak, 8, tak, smaž se. Tady všude skáčou zombíci. Já myslím, že to tady budu trochu pročišťovat, abych lépe viděl. Ono je to nějaké bludiště. Nevím, jestli tady má nějaký konec. Doufám, že ano, s nějakou sladkou odměnou. Pro Ježíška. Tak. Tamhle je zombík. Já myslím, že to vezmeme takhle po straně. Ahoj. Klapy. Vás tady je, hodně. Umřete všichni, umřete. Nejprve si zničím meč a potom do vás půjdu tou super úžasnou sekirou. Tak, krásně se tady sbírají levely, to musím uznat. Kuk, chudák. Tak, tady máme další spawner. Tohle už je dvojitá zombie farma, což je moc luxusní. Opravdu, věřte mi, to je parádní věc. A tady je, o, tady je hlína. Myslíte, že tady je něco schovaného? Já to projdu. Ne, jenom jsme došli. Škoda, já jsem si myslel, že jsem něco našel. Tak, já si dělám takovýhle přechod. A teď tady umřem taky. Muhaha. Bububu. Tak, to jsem dostavil. Můžeme vybrat truhlu. Je zlato. To je úplně neužitečné. No, nefunguje to moc jako sekera. Ahoj, umřete, všichni zemřete. Au, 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 sakra, nějak se to vyklopilo. Dobrý. Zvládl jsem to. Jo. Jo. A, vypadni. Neťaure. Jak to obešli, jak to obešli, jak ses tam vzal, kde ses tam vzal? Co tam děláš? Vypadni. Co tady děláte? Musím si na to vzít sekeru. Tak, sekera na prvním místě. Chlapi, kde se tady berete? Kde se tady rodíte? Teda ne. Nebo sem chodíte odsaď? Odsaď se rodíte? Nevím o tom. Doufám, že ne. Tak. Dám si kuře. Tak. A tohle můžeme prokopat, protože jsme to dokončili. Tada, vidíte. Postup je jednoznačný, ale co tady děláš, zombíčku? Tak, sem dáme světlo, teda když se tady rodí. A prokopu si to takhle, protože mám radši přehled. O, tady to bude bojovné. Tady jich je hodně spawnerů. Umřete všichni. A můžu se bránit se sekerou. A opravdu zajímavé. Tohle mě baví, ale musím uznat. Tak pojďte, pojďte, pojď mi. Pojď si, no, pojď si, pojď si. Au, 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 možná bych to mohl. Ježíš, co to je za znásilňovače ze zadu? A tak to bylo nepříjemné. O, to má odstřel jako prase. Tak, tak. Zastavíme.
Takhle sem můžou přijít. Tak to taky zastavíme. Au, nech toho. Sem se lek docela, víš. Ježíš, tady můžete taky přijít. Všude, kde je to takhle zastavený, tak tam musíme jedno nejít. Tak, pojď ke mně, XPčku. Tak tam musíme jít, protože tady to máme osvícené. Ahoj, co tady děláš? Takže tady se rodíte, jo? To není možný. A tady se mi rodíte, no jo, já jsem hloupej, já to vykopu. Tak, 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 tady se rodit nemůžete nikde. Tak, tady jsou truhly nevybraný. Možná jsem si měl vzít tu sekeru, protože bych ji tady docela použil. Tamhle jde skeletonek, ahoj krásko. V tom byly jen dva šípy, to je smutné. Tamhle je další truhla, tak si ji taky vezmeme. Tak. Ah. Takže, to by bylo pro dnešní díl všechno. V dalším díle budeme pokračovat tady v tom bláznivém hraní skrz na skrz. Ježišmarja, to zní divně. Ale budu si muset dovést věci z druhé basy, takže v příštím díle se podíváme do té mojí první v uvozovkách základny. Pokácíme ten velký strom, protože mě to strašně láká, i když je mi jasné, že se to bude strašně moc sekat. A založíme si tady jakousi základnu na chvíli a z té budeme chodit dobít tento bludišťový dungeon. A až ho dobijeme, tak se vydáme nějakou další stezkou. Protože to je to, co je v tomhle módu nejlepší, tedy balíčku mých special módů. A prostě, tedy tak. Chtěl jsem jenom říct, balíček, nebo tady ty módy nemůžu je s vámi sdílet, musíte si je sami stáhnout a nainstalovat, protože někteří autoři modu si nárokují práva a musel bych, jednak nebyl by takový problém je napsat, ale někteří říkají, ne, prostě nenecháme vás to dát do vlastního balíčku, protože prostě ne, pracujeme tak s Jokboxem, tím končíme, nenazdar. A tohle se v podstatě, kdybych to šířil, tak se z toho stává balíček modu, neboli modpack, a to já tedy nemůžu udělat, takže se musíte snažit a nainstalovat si to sami. Je to opravdu jednoduché, stačí si stáhnout modloader a Minecraft Forge, to hodíte do Minecraft Yara jako každý jiný mod a potom už ty mody házíte jenom do složky tečka, do složky mods, do složce tečka Minecraft a to je všechno, je to opravdu jednoduché, sám jsem se díval, já jsem čekal něco těžkého, jako to bylo za dob Alfy a tak dále, ale je to opravdu jednoduché, takže nebojte se toho a nebuďte trochu, nebuďte líní, prosím vás, neříkejte mi, že to nejde, vidíte, hraju na tom, funguje to, takže tak, dělal jsem to sotva, maximálně půl hodiny a pak jsem se akorát piplal s přepisováním IDček, což bylo úplně zbytečné, protože se tam byl konflikt v jednom IDčku a já jsem přepisoval všechny, ale proč ne. Takže já doufám, že se vám dnešní díl líbil a uvidíme se příště, adios.